vážení přátelé, srdečně vás zdravím, tentokrát v pondělí 19. října. Slovo ze Starého zákona, Hospodin osvobozuje vězně, slovo žalmu. Když vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní, slovo Janova evangelia. Být svobodný, to je veliká touha všech lidí. A my zde můžeme slyšet, že osvobození je možné. A je to možné skrze Pána Ježíše Krista. Ano, je to tak. Naše svoboda není v tom, že nemáme žádná omezení nebo žádné vztahy, ale naopak právě ta svoboda je v tom, že žijeme s Pánem Ježíšem Kristem, že žijeme s Bohem, protože On je ten, který má moc nás vyvést ze všech spoutaností, ze všech vězení našeho života. Má moc nás osvobodit od toho nejmocnějšího nepřítele, kterým je ten zlý, kterým je hřích. A tak ta opravdu ta svoboda, ta pravá svoboda, kdy opravdu můžeme prožívat radost i hluboký pokoj, který vstupuje do našeho života i do našeho srdce, tak nám přináší jedině Pán Ježíš Kristus. A z toho se dnes můžeme radovat. Pane Bože náš, mnoho lidí na tomto světě touží po svobodě. Děkujeme za to, že ty dáváš tu největší svobodu od hříchu i od těch věcí, které nás poutávají. A tak děkujeme za to, že můžeme vědět, že jsi ty naším Pánem, ten, který opravdu nás vede ke svobodě. A tak se z toho chceme radovat i dnešního dne a s tebou tento celý den prožít. Děkujeme, že jsi s námi. Amen. Tak požehnaný čas dnešního dne.